Ahoj, zdarec. V minulých videích jsem vám ukazoval nějaké takové spíše teoretické věci o tom, co to jsou umělé neuronové sítě, třeba i konvoluční. A dneska se už konečně dostaneme k něčemu praktickému. A to, co budeme dělat, bude klasifikace a použijeme k tomu knihovnu Keras. Jenom v rychlosti, abych připomněl, co to je klasifikace, tak máte na vstupu nějaký obrázek, který dáte do vašeho systému, v tomto případě je to hluboká neuronová síť a ta vám na výstupu dá vektor s hromadou položek, kde každá z těchto z těch položek znamená příslušnost k nějaké třídě. Takže pokud váš obrázek třeba obsahuje kočičku, fajn, takhle zkusím namalovat nějakou kočku, možná to je vrka, možná krtek, představte si, že to je kočka, tak tady na výstupu, kde je třeba tady, vy víte, že to je kočka jako cat, chcete, abyste dostali maximální příslušnost a ostatní byly minimální. Takže to je přesně to, co si dneska zkusíme. Budeme brát vlastní obrázky, použijeme předučenou neuronovou síť a budeme se dívat, co nám to predikuje. Tak, budeme to dělat v prostředí kolabu, takže kolab research google.com, pokud máte u Google Gmail, tak automaticky vlastně máte i účet, máte přístup do kolabu a můžete si tady hrát, je to, je to, zdarma, dostanete vypočetní výkon a můžete si něco počítat. Takže já začnu s tím, že dám nový sešit, fajn nějak si ho asi pojmenuju, zatím ne, chvíli počkám, tady to mám, takže si to třeba nazvu klasifikace a je to. Začneme tím, že si tady nahrajeme nějaký obrázek, ne, pardon, začneme tím, že si dáme změnit typ běhového prostředí a budeme chtít pracovat na grafické kartě GPU, aby to bylo docela rychlejší. Na tom procesoru by to trvalo poměrně dlouho. Teď už si můžeme kliknout tady na ikonku, máme přístup k souborům a já si tady nahraju nějaké obrázky, co jsem si připravil, se kterými potom budeme pracovat. Takže vyberu u mě, OK, ukazuje mi to, že potom budou smazány, když to potom zruším, ty data jsou vždycky dočasné a mám je tady. Začnu tím, že si ten obrázek načtu a třeba zobrazím. Já jsem říkal na minulém videu, že na grafiku budeme používat OpenCV knihovnu, ale dneska z důvodu, který uvidíte později, použiju přístup k obrázkům z Kerasu. Takže já začnu, že si naimportuju příslušnou knihovnu. Takže, jak jsem i říkal, tak Keras je teď součástí TensorFlow, takže z TensorFlow, z knihovny Keras, já si naimportuju ještě knihovnu Preprocessing a s tama budu chtít konkrétně, protože to je celý balík knihoven, ten Preprocessing, a já teď budu chtít Image. Když nevíte, odkud beru tyhle ty příkazy, tak je to samozřejmě tím, že prostě je googluju. Že do Google zadáte prostě, jak načíst obrázek z disku pomocí něčeho a tak dále. Takže vy jako, skoro bych to nazval programátoři, když toto není úplně programátořina, jako takový vývojáři budete většinou času googlit, abyste ty, ty, ty znalosti od někud vzali je to asi lepší, než číst nějakou knihu hnedka ze začátku, protože ten jazyk tady, potažmo, ten framework se pořád vyvíjí a že jo, ta kniha, kniha zastará, tady máte vždycky na netu nejnovější verzi, takže spíše pokud si něco chcete načíst, tak doporučuji oficiální kerasovskou dokumentaci. Tak my teďka máme, máme tu danou knihovnu. Když já budu chtít spustit tu buňku, tak na to jsou dva příkazy. Tam ten první je Ctrl a Enter, což ji spustí, anebo případně Alt a Enter, což ji spustí a vytvoří mi to druhou. Buňka byla spuštěna, vidíte, že tady se objevilo jednička, což znamená, byla vlastně spuštěna poprvé. Kdybych ji spustil ještě jednou, Ctrl Enter, fajn, tak se spustí znova a vy uvidíte, že tam je dvojka, že byla spuštěna podruhé. Tak jo, tak já mám na naimportovanou knihovnu image a já si ten obrázek načtu. Takže já budu mít nějakou proměnou img, můžete si to nazvat jak chcete. Můj kamarád používá salám řízek, já jsem to od něj přebral, nebo chleba a tak dále, ale tady dáme img a právě použijeme tu naši knihovnu image. Fajn. Když chci nějakou další metodu z ní, tak vždycky píšu tečkou, ono mi to zobrazí, vidíte tady už nějaké metody a to, co potřebuji, je load. Fajn load, tak teď si nesem jistě, jestli je to load nebo load image. Zobrazovalo mi to fajn, takže tady. A jinak vidíte, že tady už to má i nějaké vlastnosti nebo, nebo parametry, které tam do toho můžete dávat. Fajn, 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 argumenty. Jo, takže je to load image, tak si to můžete přečíst, co je co. A vidím, že jako první je cesta. Takže moje cesta, píše se to vždycky, když je to tak řetězec, tak do takovýchhle apostrofů, takže třeba jedna tečka je jako jpeg, fajn. A mělo by mi to načíst ten můj obrázek. Žádná chyba tady není, takže předpokládám, že je načtený. Samozřejmě, abych ho chtěl ale vidět, že jo. Takže já si naimportuju ještě druhou knihovnu a to je matplotlib. Matplotlib. A z toho zase budu chtít uh, jednu knihovnu, takže import, nebo a tak odsud si vezmu pipelot, fajn, a automaticky mi to dává zkrátku, aby jsem vždycky nemusel psat pipelot, což je takové další, tak mi to dalo plot. A mám teďka přístup k plot. Musím to samozřejmě spustit, tu buňku, takže zase Ctrl Enter, mám tu druhou knihovnu a já už znám ty příkazy, takže je na to, na to příkaz imshow, kde dáte ten daný obrázek a potom dáte, znovu zavoláte show, aby vám to zobrazilo. Takže pomocí těchto dvou příkazů hodím si Ctrl Enter a vidíme, načetlo mi to ten můj obrázek. Skutečně vím, že na něm je něco takového, co vypadá podobně jako pizza a mám ho tady. Takže to máme obrázek a my ho teď chceme narvat do neuronky. Takže my budeme potřebovat právě tu neuronovou síť. A jak jsem říkal, tak použijeme předučenou. V Kerasu existuje něco, co se nazývá Application. Takže já si tady, fajn, tady to mám, takže vám to můžu ukázat. Keras aplikace, applications, a vy tady vidíte přehled neuronových sítí, které byly předučené. Jo, má to nějakou velikost a vy tady vidíte třeba přesnost. Ta přesnost je měřená buď to top 1 nebo top 5, za chvíli vysvětlím. A je to měřeno na takzvaném ImageNetu. ImageNet to je opravdu hodně velký dataset o několika milionech obrázků, kde máte tisíc stříd, do kterých klasifikujete. A teď proč je tady top 1 nebo top 5 a ta top 5 přesnost je samozřejmě větší. Když je tady 1,0, tak to znamená přesnost 100%, takže všechny obrázky klasifikované dobře. Když je tady 0,77, tak to znamená, že 77 obrázků 77% obrázků klasifikované dobře. A teď vy máte 1000 třída. Představte si, že budete mít fotku, nebo rovnou půjdeme tady. A vy vidíte, že tady je pizza a je tady současně talíř. Takže co je teď správná třída? Předpokládejme, že majoritní je ta pizza, takže když vám to na prvním místě, když si seřadíte ty příslušnosti, tak jako se vám to ukázal tady, když si je seřadíte, a na prvním místě budete mít pizzu, tak jste v top 1 a máte to jako kdyby správně. Ale teď si představte, že vám to na prvním místě dá talíř, predikci vám to bude říkat, že je talíř, a na druhou vám to řekne, že to je pizza. Taková predikce je taky pořád myšlená, že je teda dobře, jako vypadá docela dobře, takže ji tak budeme považovat. Jo, ale v top 1 už by to nebylo, protože na prvním místě je talíř. Ale v top 5 pořád ano, máte správně, na prvních pěti místech byla pizza. Takže to je top 1 nebo top 5. Vy si tady můžete vybrat teda síť, kterou chcete, většinou teda čím, čím přesnější, že jo, tak tím lepší. Z nějakého důvodu tady nemají změřené efficientnety, které já bych tady z těchto sítí preferoval, protože mají docela dobrý poměr mezi velikostí a jejich rychlostí a přesností. Takže já dneska použiju efficientnet. Tak musím si to zase naimportovat. Takže zase From, ten, dneska se upíšu From TensorFlow, Keras, Applications a ještě efficientnet fajn, import a teď si musím zadat vlastně tu, tu moji neuronovou síť. Tak a vy jste, nebo tady vám to i ukazuje, že tady je hromada verzí. Čím je tady větší čísilko, je to od 0 do 7, tak tím je ta síť jako kdyby větší a funguje přesněji. Tak já si něco můžu střelit a dám tady prostě Efficient B3, který bude asi takový dobrý kompromis. Takže mám to. Spustím, bylo to spuštěno. Já si teď Okay. Nebo tady si můžu kliknout na kód a přidat si další buňku, si vytvořím tu moji síť. A to tak, zase nějaká proměna, chleba, řízek, já použiju model a tam to bude a bude to právě EfficientNet B3, tady už to mám automaticky, má to nějaké parametry, blá, blá, blá. a já chci, aby to bylo předučeno na tom ImageNetu, což vidím, že defaultně to tady je nastaveno, že váhy jsou nastavené na ImageNet. Takže to vypadá, že vlastně já nemusím dělat vůbec nic. Chvíli o tom popřemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněl, ale asi jsem na nic. No, tak jo, tak to zkusíme. Takže takhle bych měl mít vytvořený můj model. Kliknu. Wow, chvíle napětí. Něco nám to dělá. A automaticky se vám začne stahovat ten model. Takže jde vidět, že to je dobrý. Že z toho Kerasu, z jejich že se stáhne model B3, který je nějakým způsobem velký, asi 50 MB, když to takhle odhadnu. A je to. Dejme tomu, že vy byste se na to chtěli podívat, jak to vypadá. Wow, já jsem to omylem zase spustil, no nevadí. A na to je příkaz model, nebo ta vaše proměna, tak jak jste si to nazvali a je tam, je tam summary. Je to jako funkce, takže já to takhle zavolám a ono mi to vypíše všechny ty vrstvy. Tak jo, jak jsem vám říkal, že se dávají vlastně v konvolučních neuronových sítích vrstvy za sebe, tak tady je máte takhle napsané. Vy vidíte, že tady to má někde nějaký vstup, to bude úplně tady nahoře, až se tam doskroluju, fajn kde tady je rozlišení 300 na 300, Tři kanály, takže prostě máte obrázek, který má 300 na 300 pixelů a tři kanály, což znamená, že je třeba RGB. A teď to jde touhle tak sítí, takže se to tu prostě přeškáluje do toho rozlišení, udělá se nějaká normalizace a jsou tady ty konvoluční vrstvy a bla bla. bla. Je to celé takhle dlouhé. My se podíváme na konec, co je úplně na konci, tak já to tam doskroluju. A vy vidíte, že na, na konci máte právě tak plně propojenou vrstvu, která má tisíc neuronů, což znamená, že to klasifikuje do tisíce tříd. Tak a my to teďka budeme chtít teda predikovat. To, co nejdříve musíme ale udělat, kde máme ten náš obrázek, fajn, to si tady smáznu ten vypis, to bylo jenom takové pro info, je musíme to převést do pole. Tak vstupy do neuronové sítě se většinou značí x, takže já nebudu výjimka, dám tady, že x rovná se a je to to moje, tuším, z knihovny image a příkaz je něco jako image to array, fajn, takhle, dám tomu ten můj obrázek a mám to dané do pole, takže to je přesně to, co chci. A teď jedna taková důležitá věc, kterou musíte vědět, že ta síť ještě měla takzvaně normalizované data. Takže vy, kdybyste to tam teďka dali, tak máte intenzity 0 až 255. Ale ta síť byla naučena na intenzitách, které byly zaprvé dané do intervalu 0,1, potom byly vlastně vycentrované, aby byly ještě v intervalu minus 1 až 1, aby byly souměrné kolem 0, a ještě do toho je směr dodat na odchylka dan a tak dále. Je to trochu složitější. Ale aby vy jste to nemuseli řešit, tak proto právě i ta knihovna Efficient má ty knihovny, které za vás udělají všechny ten preprocesing a vy si to jenom zavoláte. Takže dáme preproces input, tady to je super. Takže mám ten můj obrázek, mám ho jako pole a já si teď na něho zavolám to preproces input, dám ho tam zase jako parametr a ono mi ho to vrátí preprocesovaný. Spustím si to, jestli to je všechno v pořádku. OK, tak a nezná to preproces input, protože já jsem si tuhle buňku nespustil, já jsem to tam jenom psal, takže znova spustím ji, tak a teď ještě jednou a už by to mělo fungovat, jo, a nevyhodilo mi to žádnou chybu. A teď to budeme chtít nadspat do neuronové sítě. A uděláme to tak, že vlastně je model a máme to predict, tak to do ní nacpu, nacpu do ní to moje x a ona to spredikuje a vrátí mi to do nějakého y. Já když to takhle ale dám, tak mi to spadne. Pojďme se na to podívat, co mi to napíše. Fajn. A teď, že tady je něco nekompatibilní, shapey a tak dále. Já budu chvíli četat a vysvětlím. Ten náš obrázek vlastně má teďka tři dimenze, Kdy má vlastně nejdříve šířku, potom výšku a potom počet kanálů. Takže pokud máte třeba obrázek, který je ve Full HD, tak tady je teda vysoký 1080 pixelů, má šířku 1920 pixelů a počet kanálů jsou 3, protože, jak jsem říkal, máte třeba RGB nebo jsou různě domotané. Takže pokud vy uděláte třeba zápis 10 čárka, 20 čárka, 1, tak to znamená, že se vezme ten váš obrázek, který vypadá třeba takhle. Tady nahoře je hodnota 0,0, takže výška je tady 10, začíná to teda 0, šířka je tady 20, tak se vezme tady tenhle ten pixelík, který má teda tři hodnoty, nějaké RGB a vy jste dali, že chcete jedničku, je to zase od 0, takže 0,1 a vrátí se vám zelený kanál a máte toto. Takže. Toto je rozměr toho obrázku. Ale ta síť je dělaná tak, aby pracovala s takzvaným bečem, s takovou dávkou obrázku. A ona má ještě jeden kanál navíc, je, je, jednu dimenzi. Takže tady předtím, jo, je ještě, nebo to se mohl napsat tady, tak tady, a tady je ta závorka, takže tady je předtím ještě je právě ten beč. Pokud máte jeden obrázek, tak ta hodnota, kterou to bude mít, je 0, protože on bude na indexu 0. Ale v těch obrázků klidně můžete mít 10 a potom budete mít 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak a to je co... ne, nekončí to desítkou, ale devítkou, pardon. A to, co teď my budeme chtít udělat, je dostat to z toho x, y a c do toho, kde bude první batch. Já si to posunu. A potom budou ty y, x a c. Fajn. Takže my si rozšíříme dimenzi, což uděláme tak. A na to potřebujeme knihovnu NumPy. Takže já si naimportuju knihovnu NumPy, která je pro práci spoly. Zase si to nějak pojmenuju. Standard je NP, je to takové kratší, abych nemusel psát pouze Np, pardon, abych nemusel psát pořád NumPy, tak si napíšu jenom NP. A teď si napíšu NP a tam je pod tím expand dims, tady to vidíme a já teda chci od toho mého x si to expandovat a tady je ještě druhý parametr axis, takže kterou právě tu dimenzi a to je moje nulta. Fajn, takže já to tam dám. OK a uvidíme, jestli to teďka bude fungovat. A pořád to nefunguje. A teď můžete ještě vidět, že ta moje síť má napsáno, že bere rozlišení 300 na 300, a ten můj obrázek má 2730 na 3640. Takže to, co ještě musíme udělat, taková poslední věc, která nám chybí, je dát to do toho rozlišení, protože ona očekává vždycky fixní rozlišení. Takže my ten náš obrázek zmenšíme. A proto jsem použil tu knihovnu, teda Image, a ne OpenCV, protože tady to je hezký, že kde ten obrázek načítám, tak rovnou můžu jako parametr dát, jaké bude cílové rozlišení, a já teda dám, že to je 300 na 300. Ten obrázek teď bude trochu poškozený, protože nebude zachovaný poměr stran. Jo? On byl trochu širší a já jsem ho teď trochu zmáčknul, ještě ke všemu, že jsem ho zmenšil. Takže vypadá takhle. Tak, teď už by nám to mělo běžet. Doufám, chvíle na pětí, první spuštění vždycky trochu díl trváte sítě, potom ty další predikce už jsou o něco rychlejší a mělo by se nám to teda spredikovat. Což se stalo? Paráda, takže právě jsme spredikovali náš první obrázek. Asi zjistíte, že to je na nic, když si nemůžete zobrazit, co jste spredikovali, že jo? Takže my si to teda zobrazíme. A na to, aby jsme si zobrazili ty predikce, protože teď by to byl jenom velký zmatek, tak si je ještě takzvaně dekodujeme. Takže tak, jak jste si připravili vstup, tak i budete chtít ještě si je dekodovat. Tady to máte, decode prediction. Takže si zase tady přidám knihovničku a zavolám si tady na to tu metodu na decode prediction. Takže decode prediction a to moje y. A teď ještě, já jsem vám říkal, tady, kde to máme, že my jsme z toho obrázku ze tří dimenzí udělali čtyř, čtyři dimenze. A my tam ale dáváme jenom jeden obrázek, aby nám to dále nedělalo bordel, tak já tu dimenzi chci zase vyhodit pryč. Což udělám tak, že řeknu, ať mi to dekoduje jenom vlastně ten první obrázek. Jo, a vůbec jinak nevadí, že tady z nějaké proměny, to je nějaké pole, které má čtyři dimenze, to budu dávat do té stejné proměny. Jo? Ono se to přepíše, já už tu původní nepotřebuju. A bude to, takže zkusíme to. Wow, aha, takže decode predikci potřebuje taky beč. Takže já to vezmu tady a to vám dám tady. Ono by to šlo dát na jeden řádek, ale pro přehlednost to dám tady takhle fajn, něco se stahuje a jsou to právě ty třídy, které tam jsou v ImageNetu. Takže teď se vlastně na pozadí stáhlo to, že třeba 0. pozice v tom vektoru je třeba letadlo, první pozice, něco jiného a tak dále. Takže já to mám dekodované a teď mi stačí si to jenom vypsat. Možná, protože, nebo spíše udělám ještě jednu věc, protože teď by mi to vypsalo vektor o délce 1000 tříd. A to já nechci, že jo. Takže já si tady dám TOP a řeknu, kolik mě jich zajímá. A tak ono by to nevypisovalo dokonce ani tisíc defaultně dané TOP na 5. OK, ale přece jenom si to dám, nebo omezím si to třeba na 3. Mám to a teď jediné, co mi stačí udělat, je, že si to už vypíšu, takže dám PRINT a to naše Y. A podíváme se, co ta síť o tom myslí. A teď vidíte, tady je nejdříve nějaké ID té třídy, jo, to je nějaké interní označení, které my teďka nebudeme používat. Tady je, jako kdyby slovní popisek, takže pizza. Skutečně, OK, vyrobil jsem něco, co si i neuronová síť myslí, že to je pizza. Paráda. Za a umím pracovat s neuronovými sítěmi a za druhé umím aspoň trochu vařit. Super. A tady je ještě jakou to má pravdivost. 0,71. Jde vidět, že to nemá 1,0. OK, udělal jsem pizzu neapolského typu a ne římského, potom by to možná mělo trochu větší pravdivost, ale i tak fajn. Na, na úplně 0,04, to znamená na 4%, si myslí, že to je hot dog, jo, a tady nějaký bordel na procento, který mě ani nezajímá. Takže prostě pizza na 71%, to 1, trefilo se. A je to tak a zkusíme si teda dát další obrázek predikovat, kouknem na to. Takže dáme si obrázek, doufám, že jsem si ne, nezaplnil insert. Jap, yep. oh, oh, tak teď to jsem nějak udělal špatně, teď to mám správně, takže obrázek 2, rámen. Pravděpodobně nevím, co to bude zobrazovat za predikce, takže budu sám asi překvapený. A, takže máme tady talíř, okurka asi ne, a talíř s polívkou, ok, proč, proč ne. Jo, je to prostě japonská polívka, takže to by šlo. Nepředpokládám, že by to v těch tisíce třídách mělo třídu rámen. Zkusíme další, máme tady flašku s vodou, já si to zase vyprintuju a no, ona to teda byla lahev s čajem v Japonsku a podle toho je to lahev s vodou, jo? takže je to skutečně docela blízko parada. A poslední obrázek, co tady mám, Mohl by jsem si to dát do jedné buňky, abych to nedával pořád takhle, ale dejme tomu. Fajn, elektrická kytara na 80%, akustika na 2% a něco na úplně pod procento. Takže fajn, jde vidět, že v těch top 1 se to trefilo téměř ve všech případech. Takže fajn. Ještě, aby jsem to jednou zrekapituloval, co teda budete potřebovat, tak když s tím budete chtít začít, tak používat Keras s TensorFlow, pokud byste chtěli používat samotné TensorFlow, tak by to bylo mnohem komplikovanější, jo, je to tam takové trochu více low level, takže pro jednoduchost my použijeme ten Keras, který nám hromadu věcí s tím pomůže. Já jsem si teda vzal už předučený model, můžu si tady vzít i nějaký jiný, klidně. Pojďme se na to podívat, vezmu úplně ten, tuším, že B7 je největší, vezmeme B7, který má čtvrt giga, takže já to znova takhle spustím, OK, vytvořím si ten model, B7, teď mě nebude zajímat to summary, protože to bude moc dlouhé, tak já to vyhodím, tak teď se asi, jo, to stahuje skutečně skoro 270 MB, stáhlo se to, je to někde tam interně na kolabu. Já můžu vidět, že mi ubylo trochu z disku, ale pořád mám ještě volno, volné místo přes 30 GB. Hodím do toho znova obrázek třeba té pici, takže ještě jednou to okomentuju. Načtu si obrázek, dám tomu nějaké rozlišení, které ta síť akceptuje. Ta B7 určitě bude chtít větší rozlišení, takže za chvíli nám to ukáže chybu. V matplotlibu si to zobrazím, z toho obrázku, z toho typu, vlastně, který mi dal Keras, já si udělám pole, protože ta síť akceptuje pole. Pomocí preproces input si to dám přesně do toho intervalu, na kterém to bylo naučeno, a jenom, protože to pracuje nad více obrázky, rozšířím nulovou dimenzi, aby byl vlastně obrázek o indexu 0. Klidně by jsem si mohl tady použít všechny ty čtyři obrázky, udělat z toho vlastně pole a dát té síti, aby mi predikovala všechny čtyři najednou. Tady je potom ten predikt, takže fajn, já to ještě jednou spustím. Predikce a já si to dám i tady najednou, ať to pořád nespouštím všechny ty buňky. Tuhle smáznu, tak a už vidíme, že mi to křičí to, co jsem říkal a že ta síť vyžaduje rozlišení 600 na 600. Takže já si jenom tady to poupravím, aby mi to automaticky načetlo do toho rozlišení 600 na 600. Dá se to predikovat, aby jsme věděli, co to znamená, jaká klasa, tak jsme na to použili decode prediction, řek, říkám, kolik těch míst, dám tady jich klidně teďka pět, abyste viděli, že jich je tam více, vezmu si jenom ten obrázek s nultým indexem, protože tam mám jenom jeden, to znamená je na nulté pozici a vypíšu si to. Takže to tam takhle dám. Zase první spuštění té sítě trvá nějakou delší dobu a zase pizza fajn. Tam, kde nám to předtím predikovalo, ta pizza zdá se mi na nějakých 70%, tak tady si to myslí, že to je jenom na 55%. Takže vidíte větší síť, která teoreticky má fungovat mnohem lépe, jo, tak tady dává to rozlišení trochu horší. Fajn. Možná ještě bych vám ukázal poslední takovou síť docela zajímavou, a je to MobileNet V2. Ta, jedině, ta první verze už je trochu zastarala. A je to síť, tak doufám, že to teď dám správně, takže, která je extrémně malá, extrémně rychlá. Takže tady dám mobile net. Nevím, proč mi to teďka nenabízí nápovědu. Zjistíme, jestli je všechno správně. Mobile V2. OK. A nemůže to naimportovat mobile V2, tak možná to musím napsat takto. Asi jsem si měl lépe přečíst dokumentaci. OK, MobileNet V2. Hm, hm, hm. Tady mě to trochu zlobí. Já si to dám teďka pryč a budu doufat, že mi to, jo, fajn. Jo, to je s potržítkem, takže MobileNet V2. Tak si to naimportuju a uvidíme, jak rychle nám to bude predikovat. Asi dělá si teda ten čas tady nikde neměřím, mohl by jsem si naimportovat knihovnu time na měření času, ale jenom to takhle spustím a odoká, abyste viděli, jak to je. Zase nevím, jaké to má rozlišení ta síť, pokud by jsem se chtěl podívat, tak si přidám kód a to, co jsem vám ukazoval, že dáte model summary. Tak, ono vám to vypíše celé a vidím, že vstupní rozlišení do toho bude 224 na 224. Potom tom je ještě docela zajímavá věc a to je, že můžete vidět, kolik to má parametrů. Takže třeba tady tahle ta úplně taková nejlehčí síť má 3,5 milionu učitelných parametrů. Takže ten váš obráz je transformován pomocí konvolučních filtrů a dalších vrstev jako bač normalizace, které celkem se v průběhu učení nastavují 3,5 milionu hodnot, které váš vstupní obraz projektují právě do toho vektoru. Takže já to znova tady smáznu, dáme si to od 224 na 224. A, a uvidíme, co nám na to řekne ten mobile net. Tada taky byl schopen poznat pizzu a dokonce na 95%, což je úplně super. Bagel na 4%, OK, taky můžeme uznat. Takže nejde říct, že menší síť by vám potom jako dávala třeba značně horší výsledky. OK, tady konzume, OK, ten rámen jde označit jako konzume. Podívejte se, když na to budu klikat, jak rychle vám to dává ty predikce. Jo, tady se děje ještě ten decode a něco je zatím, ale reálně to může běžet třeba stavky predikci za vteřinu. Když se tady podívám, tak ta přesnost je 71%, u toho efficientu to bude možná 76, něco takového, jo, takže ten, ten rozdíl je pár procent. Takže to je teda dneska vše. Ukázal jsem vám, jak použít předtrénovanou síť, která umí predikovat na tisíc tříd, abyste si tam mohli dát vlastní obrázek a něco s tím dále dělat. V příštím videu vám potom ukážu, jak si tu síť naučit. Pokud by vás cokoliv zajímalo, cokoliv bylo nejasné, klidně nechte tam komentář, já se na to podívám a odpovím vám. Takže mějte se a zase za týden u videa umělá inteligence s Petrem Čau.